Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. My se vám představíme, to je Karel. To je Karel. My jsme Karel a Karel. Odkiaľ ste Karel a Karel? Jsme z Prahy? Já taky. Veľa šťastia. Dámy a pánové, vítejte na show Karel a Karel Evolution. This is Africa. Tamina, Tamina, Sanga. This time for Africa. Step by step, ooh baby, to you girl. Gonna tell Aunt Mary about Uncle John. He claimed he had some music, but he had a lot of fun, oh baby. Yeah, baby. Okay. Uh-oh. Who let the dogs out? Who let the dogs out? You're beautiful. You're beautiful. Myslím, že Breakdance Brothers majú následovníkov celkom slušných v inej forme. Ale osobně jste moji favoriti. Pro mě nejzábavnější, nejlepší a přitom dokonalý. Takže prostě for a perfektní provedení těch částí, které měly být dokonalý. Ale Karel a Karel pro mě jsou naprostý favoriti. Nejlepší pro mě dneska. Super Karel a Karel, žije! Jděte dál, jděte dál, jděte dál! Viem si predstaviť 3-4 venues v Las Vegas, kde by ste mohli okamžite vystupovať vo V-show Variety v Planete Hollywood. Zajtra by vás zobrali. Dnes večer ešte. Berte si letenku. Pre mňa ste jedni z najlepších talentov, ktorí sa v našej show objavili tento rok. Ďakujem. Děkujeme. Ano, ano! Trikrát áno, postupujete samozrejme.